Takže čau lidi, já jsem Nárny a vítejte u dalšího videa a tady tohle video bude opět z Mainu, ano, opět. Možná, jestli přemluvím kluky, tak už půjde, bude příští video z ničeho jiného, proto se nechte překvapit. A jak už říkáme, tady tohle video z Mainu, můžete vidět tady můj bejvák, který jste viděli, trošku mi to tady rozbombardoval Creeper, takže tady nemám věci v item framech, protože teďka to úplně neřeším, protože se budu stěhovat, ano. To jste ještě neviděli a teďka, vlastně když se kouknete na minimapu, tak byste tam normálně viděli takový hrad, jo. Tady vlastně teďka přede mnou je takový hrad. Je tam ještě jako jenom jedna stěna, hradba a dvě věže, ale ten hrad je pod vodou. Ano. A to kvůli Kulčekovi, Vepexovi a Maestrovi, protože my jsme na ně dělali troll. Na Webexe, já s maestrem jsme dělali troll na Webexe s tím, že jsme mu vysazili bambusy, jak teďka můžete vidět na obrazovce. Tak jsme mu vysadili úplně všude po jeho pozemku bambusy. A no pak to prodal maestrovi a maestro se proti mě spikl vlastně a pak ještě s Kulčekem a s Webexem, protože oni spolu bydlijou a rozhodli se, že mi to oplatí. Jo. A oplatilo mi to tady tímhle způsobem, jo. Tady se i ta hradba a s věžema. A no, prostě mi zatopili hrad, jo. Dali tam i kelp, dali tam ryby. A ono už tady trošku zamrzá, jinak ta voda byla jako úplně fakt všude. Ono už tady postupně zamrzá, za to jsem celkem rád, no a já už jsem to teda viděl, jo. Hele, hele. Koledu nebo něco provedu pro Denny Open, Narny a Nobos od Xaver a Kirito. OK, tak teďka do tohle máme aspoň nějakou pozitivní věc, tak ukáž. Jasné, to je jako halloweenské asi, jasný. Karamel a dobře. Očí zlobivých dětí, 8 očí zlobivých dětí, marshmallow, paradička. No a já si myslím, že můžeme jít uklízet, OK, no, tak jdem na to. Já si vezmu nějaký... Já si vezmu nějaký bloky. Pokusím se aspoň o to, se tam dostat. Já vlastně mám litru, že? Já jsem nepomněl. Dobrý. Nádhera. Paradička. Tak, vezmu si nějaký bloky, abych mohl zastavovat tu vodu. Ty iron bloky, jo, prostě iron golem farma funguje. Tak, a já si myslím, že můžeme jít na to, takže máme... OK, to jste neviděli. Vambot vás tady zdraví, jo, diváci, ano, hi, YouTube. Takže si myslím, že můžeme jít na to. Takže, jako na to bude celkem piplačka, no, ale zároveň stačí zastavit jenom ty nekonečné zdroje, což nebude přijít tak hrozné. A tady vás všichni zdraví, Kulček, maestr, slušné vychování, ano. Tady zničíme led, to nebude voda, tak. Aha, tak bude. Hej, no mé, já vám to asi nějak zrychlím, nebo já si tady zapnu replay mod, tak, a udělám vám z toho timelapse, já doufám, že se toho povede, protože ještě moc zkušeností s tím replay modem nemám, takže jestli se to povede, tak teďka vidíte, tak uvidíte za chvilku záběr z replay modu, a jestli ne, tak uvidíte prostě můj pohled akorát zrychlený, takže tak.